Dar 22. Laskavost. Venušina sekvence přímá transmise laskavosti. V roce 2004 během vzácného přechodu planety Venuše před Sluncem přišlo na svět významné poznání. Nazývá se Venušina frekvence a jedná se o kombinaci genových klíčů a astrologických údajů, umožňující určení přesných karmických vzorců, které na sebe jedinec bere během každé inkarnace. Venušina sekvence zobrazuje karmu jako genetickou posloupnost, kterou procházíme během našeho života. Na naší schopnosti přijmout tuto karmu s laskavostí závisí rychlost a snadnost naší transcendence, utrpení. Navíc se s tím, jak se odvíjí posloupnost naší karmy a jak prochází transmutací, odhalují vyšší frekvence, umožňující rozšiřovat naše vědomí a dosahovat vyšších stavů. Venušina sekvence představuje úžasné učení o lidském utrpení, neboť nám ukazuje přesný způsob, jak každý člověk nese svůj díl světové karmy neboli posvátného zranění, jež mu bylo geneticky vtištěno v okamžiku jeho početí. Objasnění Venušiny sekvence nám ukáže vnitřní cestu probuzení, vedoucí za hranice našeho utrpení. Vrcholem této cesty je, že v sobě odhalíme jedno ze 6 emocionálních lidských zranění a otevřeme se mu. 6 esenciálních zranění lidstva. Za prvé potlačování, za druhé popírání, za třetí stud, za čtvrté odmítnutí, za páté vina a za šesté oddělenost. Těchto 6 vzorců je v podobě individuální sekvence součástí naší DNA. Získáme-li přístup ke své sekvenci, konečně porozumíme základnímu scénáři svého životního procesu a zejména pokud jde o vztahy, v nichž se karma odehrává především. Zranění samo je přímo spojeno se 3 nižšími těly, fyzickým, emocionálním a mentální. Však tytéž vzorce, které lidem způsobují tolik bolesti, mohou vést přímo k osvobození prostřednictvím 3 vyšších těl. Klíčem je jejich jasné mentální pochopení a spuštění jemného emočního procesu sebeodpuštění. Jedná se zde jak o proces evoluce, popsaný více do hloubky u genového klíče 55, tak o proces involuce, v jehož průběhu jsou vyšší frekvence v naší DNA aktivovány působením milosti. Zásadní poselství Venušiny sekvence však spočívá v tom, ukázat jinému člověku prostřednictvím vztahu, jak převzít zodpovědnost za své vlastní pocity, místo aby je promítal na druhé. Tato schopnost, která je esencí daru laskavosti, připravuje lidstvo na velký skok do daru 55 svobody.